Vyhrál jsem 50-50. Mám na... Týpek tam lenu. Mamo, dík, dík. Knock. Je, mám taky bráško, knock. Nechce. Krek 52. Máš se srdce nezavět, Dead. Michael. Jdeme? Asi jo, Pojďte, je to free, dokud je free, pojďte spolu. Dokud je free, za mnou. Já jsem spolu, pojďte spolu. OK. Tobě, já, či? Musíme do zany, pojď do zany, kašňat. Bahlo, nejště, to není. Pojď ke mě. Budem tady a počkáme, a rifneme. Bacha, skákej, vole. A rifneme to zpátky, počkáme. Ty riftuj. Jo, spolu, ne? No, ale ty riftuj. Jo, jest. Týpek tady u nás. Riftuj. Okej. Jo. Ty to rifnul taky, týpek má přes těžně. No, není zase placementy, pošli mi to na PayPal. Jdeme dolů, já letím dolů. Letím dolů, jsem dole. Já jdu na to železo, Jo, jdu za tebou. Nechoďte háj, ještě to je druhý. Okej. Oh no. Jedna třeba tu. Jde. Nice. Finish. Nějaký. Já mám, na tobě, na. Rozestav to. Týpe, že umět týpek, kde týpek umě. Ne, já nemůžu. Kde je zona? Je zona. Je dobrý. Já musím popnout biga, potřebuju vypnout biga. Já se zčiluju. Dej mi ty, smrti mi šopej bych. Jo, na. Díky. Dobrý. Počkej, strašně seká. Jo, to bychom, okej, já jsem dropl. Okej, kde jsi? Já čilu. Co můžu ke mě? Já jsem po tebou, nebo kde jsi? A kde jsi, jo. Nahoře. Jo, dobrý. Jsem s tebou. Zavírám. Máme letět všechno. Okej, okay. Já mám 5200, já ti splitu, na. Já mám 1000 matra, Aha, okej. Počkej, bacha. Ne, bacha. No. Jo, erdnice. Oh je, počkej, na to. 130. Tady někdo možná boxnem. Jo, jest, to řečení, kámo, to je free. Když to je free, kámo, to je strašně free, tohle hra. To dáme, to možná i vyhrajem, já mám ty impulzy. Já taky. Kolik jich na tom hájí, furt 3? Nevidím. Ale oni nebudou mes, oni... Oni nás tam doblokujou, ne? Ne, máme ty impulzy. Jo, musíme dolů, pojď dolů. Yes. Tak a... Jo, dostal jsem krek. Já můžu jim nahoru, sledí jde. Ne, já nemůžu. Já potřebuji, abys mi toho potřebuji to vytrpovat a potřebuji to minit. Jo, trpovat, on se musí dílovat. Běž tobě, kopej. Mám strom. Kámo, strom. Bacha. Možná patíš. Bacha. Níž a pak jim pozrhaj. Zara. Trpuj. Já žiju, nějak nevím jak. Ojo. Já nevím, co jsi, nevím, to nás se nedávne. Plesmety. To není naši tady, musíme dolů. Já bych jsem šel na high, kámo. Ne, jo, můžeme, mám to udělat? Já musím. Impuls pryč! Dobrý. Ale já to asi to, já musím dělat jinak. Jsme na high. Je. Koukej do stormy, jestli tam nemáš to. Tipe budeme, dead. Ok, dropu jsem. Mám nok. Dead. Oh my god, to je to snad. Mám finish. Já taky, on umře. Yes! Let's go, kam by se jim ten, a beš. Ježíš, kam. Jo. Vyspěj to. Aha. Tady prostě můžete udělat o jeden box tady. Okej. Bubej, drhej. Jo, dobrý, já jsem myslel, že tady někdo zase. Pojďte ke mě nahoru. Bubin, tebe to by? Tebe, nahoru ke mě. Pojď nahoru. Fuck it. Jo, já to jebu. Máme důležitou hru teďka, máme 10 kill už. Zohli jsme hrozně proto. Stíháme dvě hry. Ne, když tu další stíháme, že jo. Stíháme na minute. Můžeme, hej to můžeme, jo to impulz, ale neskakej. Impulzuj, jsme strašně late potom. Čilu. Nad nima, pojďte vedle. Yes, čilem. Jsem s váma. Tarpujte do zóny. Tarpuj, do zóny. Beru tady volu. Mám to. Jeb to, nedituj to. Boxlej. Hej, to na nama, nejde to naše moc, kámo. Můžeme nahoru.
Ale my musíme nahoru, bacha na záda. Když tak to rychlem, jo. Jo, okej, okej, chill. Chill, málo lidí je. Pojď jsme ty budou. 15 týmů. Restuj, tohle restujem. Okej, restuj. Nice. A ve vzduchu, co nejde ve vzduchu, budem. Hej, můžeme vzít high, co, ne? Ne, potom. Nevidím ten high, kurva. No právě, že bychom to mohli... Tady je týpek. Ale to není vůbec solo týpek. Oni to fatík, ne? Ne, oni to jsou, já vidím... Hej, zase rysnul tým nějaký, kámo, to je risk strašný. Je, no. Nevidím tři už na to high. Dropem dolů. Kam, tady? Jo, ty tam. Jsem s tebou. Já dostanu hity, kámo. Kámo, já nemám vrtit, nechci být. Já mám jeden speš. Speš. Bacha. Musíme do zóny. Do zóny. Zónu, bacha tobě. Bubin, pojď za náma, Nice. Tady, ten luk chodil dolů. Bacha. Oni to podkopávají, je to zóna? Jde to dál. Jo, hej, můžeme jít úplně ultra low. Musíme jít, jsme second high. Tak půjdem asi. U mě. Pojďte dolů. Můžete ke mně? Jo. Jsme spolu, můžeme vyhrát dopředu. Můžete ke mně? Jo. Je, čelem. Ten strom. Mám jenom dřevo. Tady máš, já ti tam metal. Já mám taky jenom dřevo. Okej, nice. Pod nama. Skoro zóně. Jeb na to, týpek tam je boxlej. Tady to dřevo. To... Jeb na to, kámo, tady jsou vedle, prosím, nechci dolů. Fuck it. Olej, navíc. Nemusíme. Běž. Pojďme, nahoru jedno. Jsem, to samo. Nadám, bacha. Je to zpátky. Jo. Pojď za náma tobě. Mám 40. Já potřebuji půjdu biga. Papuj. Čulem. Nejde ty se tam, nic. Bacha na záda. Mám ještě jednoho biga. Ty si budou na namazat si bacha. Nic se spletí na tom haji, ne? Máme impuls? Stříjte ten haj, Běž. Můžeme vzít, ne, ten haj. Bacha. Já to expandu. Mě odpadl týpek. Pojďte, to by? Jsem dead. Ne, nejsem. A nejsem u vás vůbec. Mám box. Mám si stavit, co já grifnu ty pod váma. Já nemám med. Stavím. Kámo, on už zázor, ten jenom už zázor možná. Jo, je to tam netýpci. Já jsem dead. Tu to víc. Aha, nevadí to ptečka. Dobrý. Kde? Vem ho. Ne, ty mi tam dáš štěny, ale. Vem ho, bacha. Čekneme ho. Ne, nemusíme, jo. Okej. Rychle. Bro, rich guy! Bacha. Pojďte, já už tam jdu do té zóny. Okej. Jsem tady. Můžete ke mně? Oh, bože, tam typy kámo, bacha. Oni jdou. Já mám impulzy, kámo. Tohle není naše, tohle. Holy, jsem posral. Berte voli. Mám to nahoře, to nahoře je naše. Je dobrý. Bacha. Jde to tamhle. Pojďte, nice. Já mám impulzy. Tady to je moje. Ne, kamo. Krek. Já mám impulzy. Já jsem god. Mám godér. Jsem dead, vole, na mě nalíkli zvátek, víc si ta zóna úplně. Chill. Já chilluju, já mám knock.
Já mám taky knock. Mám kill už. Hrajte spolu hlavně. Chill, chill. Můžete toho dát mega. Pomíte se, že si pomíc. Dobrý, nice. Fu, ten stram. Dívej, tady solo. Bacha. Ne, tady fakt tam je solo, Aha. Dobrý, já jsem dead, kámo. Já si vzrat, no. Zdrej, pomíc. Kámo, tam se strašně moc lidí takhle. Aha, placementu stane, že placementu. 17 lidí, pomíc. 9 týmů. Máš dobrou zónu. Já máš dobrý layer. Může žít a dropnout, kámo, může prostě... Ne, to. Jest, jenom běž rovně prostě. A pak boxni, yes, nice. Jsi mega kousek. To je tvoje. Ne. Bacha na tebou. To je píču, ten týpek. Máš 10 matra. 100 a 100 dřeva, 100 pár je toho. Bacha týpek, pravo. No ježiš. Můžem podkopat možná. Ne. Jen poznám nás. Tady. A jak to chceš jen poznout? Tady nahoru. Musíme jít sporem nahoru a bouncer asi. Nebo po sebe a půjdem nahoru a potom k sobě. Hoď to. Jo. OK, jsem za ním. Chilluju. Jsem za tebou. Bacha. Bacha tady. Tady týpek. Dám si rybu. Držím, vol. Mám to. Dobra, jeb se to. Bacha. Pojďte. Nechceme jim poznout tady zase? Ne. Bacha zára. Tak jo. Možná budeme muset nahoru. To projdeme. Musíme jít nahoru, ale. Pojďte nahoru, pojď nahoru prostě. Za mnou. Yes. Nyní, layer up. Chillujem úplně, kámo. Jo, úplně krásně, kámo. Můžeme mu to vzít tady, týpe solo. Můžeme, prosím. Můžeme? No. Jo. Konutej. Nice. Já mu tam dal konutu, tak dobře. Zona, dobře, musíme jim pozit. Hazej. Okay. No, já jim pozit ještě. Jsem se sebou. Můžete ke mně? Okay, já jim pozit. Ať čekaj, žiju. Můžete ke mně? Já nemám věc, už musíte stavět. Já jsem měl. Já mám jenom dřevo, právě. Tam jsme si nahoru. Krek? Ty bych za náma? Za mnou. Jo, tady, čulem. Ne, to nedám, bacha. OK. Zada, krek. Bacha. Pojď sem, já vás splešnu. Pohoda. Umějte si, můžeme podkopat. Kopec, přijďte to. OK. Jebat. Zadne. Pojďte. Spolu. Bej, kopej. Hello. Jde. Aha, mahal, kámo, fuck. Byštejn. Nice, finish. Tři flopry se mi budou. Impozy. Pacha, pryč. Já chilluju, jde to zpátky. Same. Oh no. Chillujete, máš impozy. A splashe. Píluj se, máte dost matra, můžete hrát na sebe každý. Hodně placementů. Top 9 zatím. Nice, Bubins. Máš tam, měl jsem ryby dole. Nice. Bubins si chilluje. Zaraz. Chilluje, bacha, tady tvoje. Bubin stiluje. Vyhuj se. Já taky. A dej si rybu, Bubin, dej si rybu. Já ti to doleva. Jde to dál, pořád ne, jo. Máte to marknuté, máte Marko zónu. Já jsem úplně logram. Máte Marko zónu. Kde jsi, Bubin? Jo, já jsem tebou. Zóna je červená tečka, jo? Pojď, musíme jít. Bacha. Sera. Nice. Finish. Ryby. Ryby. Ristujte. My nemusíme. Můžete být furt v vzduchu, Halo. Proč dolů? Tam jsme měli prvý low ground, to mě vyjebá. Jo, my máme high? Nemáte. Ristuj, Bubin. Mám high. Ristuj. Mám high. Škum dva, kámo. Ticho. Chilluj to, víte tvoje. Máš 5 matra. Jeden impulzu. Máš impulzy tobě, jo? Impulzy je pryč. Jo, máš ho, pryč, je pryč. Bacha na tebou, Impulzy ještě jednou. Ještě. Chilluj, ne. Nemáš impulzy. Chceš nahej, máš ho, on storma. Nice.
pozor. Tam asi kdo jim pozor. Oni umřou, oni umřou, oni umřou, oni umřou, oni umřou, asi. Jo, let's go! Ty pičo. My jsme go, jak si chápeš, let's go.